dělejte si to ze dvou kroků, furt tam udržte ten hit a snažte se, aby ty ruce jste viděli, že máte pod nohama, jo? Proto tam chci, abyste chytali tu nohu ze spoda a táhli nahoru, ano? Tak pojďme. Ta druhá ruka je tam taky dole, jo? Tady někdo měl ruku takhle do toho, jo? Nemusíme sklepu, jo? Teďko, ale jenom, abyste šli dolů nahoru. Tak pojďme. Soustředte se ale maximálně do každého toho pokusu, projeďte si to v té hlavě, ať tam máte všechno, ať je to kvalitní pokus, ano?